Dobrý den. Pracujete doma nebo z domu a nemůžete se soustředit na práci? Necháte se vyrušit někým, něčím, nebo třeba jenom vlastní myšlenkou, že si půjdete jenom udělat čaj. No ale po cestě se zastavíte v ledničce, u knihovny, akvária a já nevím kde ještě a najednou zjistíte, že už jste hodinu pryč od pracovního stolu? A to je normální, tím trpí spousta lidí. A proto jsem byl moc rád, když jsem v jednom coworkingu objevil metodu práce Pomodoro. Metoda Pomodoro znamená, že se spolu sejde několik freelancerů nebo samostatně pracujících lidí, sednou si spolu ke stolu a pracují ve stejném rytmu. Každý pracuje na svém, ale společně začnou a přestávky dělají ve stejný čas. A to je přinutí pracovat na 100 a možná i na 120%. Funguje tam určitý společenský tlak. Je to takový bič, který jsme si sami na sebe upletli. Když prostě vidím ostatní, jak se soustředí a pracují, tak je mi tak nějak hloupé odejít si na kafe a nebo se brouzdat na Facebooku. Připadá vám to jako zajímavá myšlenka? Pojďte to vyzkoušet.